A dneska to je speciál, protože dneska to není z kariéry za Valenci, ale je to z mojí kariéry za West Ham United. Hrál jsem 3 sezóny, všechny jsem vyhrál. A tohle je čtvrtá konečná sezóna a mě a je. Dneska se vyhrajeme zápas proti Arsenalu a Manchester City. Finále, Champions League, finále a ještě poslední zápas Premier League. A pokud se vám toto video bude líbit, určitě zanechte like. A jestli ho nezanecháte, tak v Minecraftu už nenajdete nikdy žádné diamanty. Sebastian Hoover ne. Odmítnu. To je zápas proti Arsenalu. To mi to důležité zápas. Co to důležité bude finále, protože na Latiku už ještě ne. Já se budu zpřívat. Já se jenom tady uložím. A já se tady video, no, video, že se to nosí některýho, tak se určitě na ní můžete kouknout. A já vám zvládnu video, kde můžete zanechat i toho. Ale teď jdeme. To se omlouvám. Tak poté. Ale mi to nevadí. To mi uškodí. A jo, vyhrál jsem na ligu, tady už to vidíte. Vyhrali jsme 90. Ale to je za vás čekat, protože Manchester City. Kterého myslím si, že kterého koupíme Michela Antonyho. Byl to můj hráč, já jsem ho prodal za 410 milionů. Koupím ho Zemlou, teď to bylo za Wiesmana. Ale to se nevadí, to finále Ligy mistrů. I tady. Taky se pak srovnáme moje sezóny, že tady na ten vidím na DM-ko. Tam to bude ukazovat vlastně hodně pěkně, nebo CDM-ko. CDM-ko. Já jsem poslal jenom na hostování, to jsem nekoupil, to je tady jenom na hostování. A jdeme zápas proti Manchester City, je podle mě se na, už se mi začne zhoršovat. Čekáme, dostáváme gól, ale Manchester City, to není dobré. Jdeme totálně útočně, budeme se útočit. Prohráli jsme v finále Ligy mistrů. Počkám. Tady střední. Tak si to zopakujeme. Ještě jedno je to finále, protože ještě jedno. Nebylo jenom, že to bude jedno. Ale zápas se mi plnil kvůli koronaviru.
Já jsem vám to poukazal jenom minulé finále, když ale do opravdické finále ligy mistrů. Ano, minulé ligy mistrů jsem prohrál 1-0. To bylo pro mě strašně smutné, protože to byla první liga mistrů. Takže tady nás teď čeká. Pravděstvá. A to snížím trošku. Nevím, kde byli jako... Yes! Op. Yes! Do toho hoši. Tak je to nastavení. A ne, nejsou to penalty. A jo, vyhráli jsme, že se jdeme skrnout celou sezónu. Jedné tým si dáme 2000. To je... Počkej, jsme tady. Jo, takže to bude tamto. Takže si schrneme. Takže nejvíc odehraný za zápasů Jack Patton, Alisson Romagnoli, Lionel Messi, Virgil van Dijk, Fabinho, Paul Forna, Sebastian Hummer, Frank Aikman. Lepe Anderson, Lukas Díknes, Lanci, Adrian Fremerson, Mokary Samiro, Martin Ginten, Adam Reid, Manuel Lanzini, Nelson Samiro, Rian Fredrik, Andrej Jeremonko, Fabian Balbona, Tomas Vítor a Robert Leonard. To je všechno. A teď pohár šampionů nejvítové hraní. Jak pat mám Virgil van Dijk, ale jsme Romagnoli. No tady znáte a nejvíc gólů střel Pablo Forna. Jako tady. Teď máme první ligu, nejvíc zase Jack Portman, nejvíc byl to zase Pablo Forlán. A národní pohár, tam je úplně všechno stejný. A za celou dobu nám nasil, tady se kouknete na celou dobu. Celou dobu, takže nejvíc odehraný zápasů Sebastian Hüller, Jake Batman, Pablo Forlán, Filip Anderson, Bukary Samuel, Michel Antoni, Alex Karlsson, Arton Masaka, Lukas Digne, Rian Fredrik, Romagnoli, Mamin, Lisa Diaz, Declan Rice, Nelson Semeno, Marco Leto, Lionel Messi, Virgil van Dijk, Fabinho, Alexander, Alexander Esquerto, Fabian Balbona, Jay Schmiderson, Sergio Lonsi, Andrej Jermolenko, Andrej Vodobenson, Manuel Lanzin, Jan Gozgin, Tomas Vitton, Paul Sanchez, Martin Winter, Adam Reid, Robert Lovett, Bob Halvito, Martin Lid, Pierre Epe. A góly, tam je Pablo Forma, 110 gólů, pak je Sebastian Hauler, pak je Filipe Anderson, pak je Michel Antoni, který je já jsem totiž. A jestli vám toto video nebylo určitě zanechte like a koment, nezapomeňte odběr a u dalšího videa čus.